OK, takže čau čau, já vás vítám dnešní videa. Dneska to bude zas z Fortniteu a Robloxu. Jo, dneska jsem si to nechal už načíst, ať zbytečně nečekáte. A jo, už příští díl bude bez mýho hlasu a... bez mýho hlasu a... počkat. Očky. Jo, bez mýho hlasu. Očividně, někdo to tady už vyloučil. Nič. Tak. Počkej, tady je. Tady je čestka, lidi. Tady někde je druhá. Ne. Pojď. Ať zhebne von. Tam je truhla. Já ji slyším. Třebujeme trošku materiálu, ale... Fkem si postavíme tak hezky. Ne. V. A nič. Hej lidi, on to není nič. Tak pojď. Tak. Tady je někde čestka. Ne, on je už vykradl. Je večer, takže... Proti pravidlům ne. 18. Já se vám ozvu, až budem za zvěře. OK lidi, tak už jsme skoro na čtení. Tady. A nemusíte mít den, stačí jít sem k autobusu a dělat toto. Strašně moc easy. To tam jenom vyhopnete. Nevnitř mě to. Asi na to chci skákat. Hopla. By mělo jít už na to chodit. A už dá i krump. Hej, no já chci taky nějaký iron. To stojí. A ne, to nestojí nic. Tak hráčů 32. Docela málo. A i v 50 jsem hrál a 7. místo. To je moc lehký, když hrajete s tolika ti hráčemi. Jo, teď to bude. Teď to bude dobrá hra. Takže si spadneme. Já mám rád tuto velkou budovu. Takže asi na ní nějak... ne. Zkusíme na ní spadnout. A tam na vrchu... Nebo takhle do ní. Tak to moc nevyšlo. Vždycky heavy, tak. Čestka. Co tam máme? Tak. Hej, ne. Ne. Lidi, tak on zemře. Vám říkám, že zemře. Šest, to ubírá strašně málo. On bere už všechny věci. To je nefér, vám teď... pojď. Tak. Čekaj čtverku. Napijem se. Ale jenom jednou. Čekaj a ještě pětku.
A jo, já ho chápu. On chce dělat machra. To moc nevychytal. Jo, od minule jsem se trošku zlepšil. O ne. Spuď se. A. Lidi, asi ta bandáž se bude hodit dneska. A ještě, že ji tady máme. Ještě, že to vůbec existuje, ta bandáž. Čekat ještě. A jako moc nepřidává. Ach jo. Ještě jedna. Medkit by to chtělo. Ne. O ne. A my jsme úplně až na vrchu. Tak to musíme už utíkat. Sprintuj, sprintuj, sprintuj. Tak od minula teda, když jsem to hrál úplně v alfě, teď je to akorát jenom v betě, tak ta šipka byla na vrchu hrozná na té minimapce. To byl takový trojúhelník. A to jste mohli poznat prostě, kudma jdete. Ne, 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 utíkej. Tak, dobré. Utíká, utíká, utíká. To neví proč. Jo, ví proč, ví. Zdrhej, zdrhej, zdrhej. Ne, lidi. To mě neříkejte. Že zemřem hnedka. Počkej, jak daleko to je. Tak to asi nestihnem. Tak dobrá hra. Jsme si dali 2 kily. O, to stříhat nebudu. To nemá cenu. To stříhat toto video. Ne. Help me. Jsme zemřeli. Jedině, že bychom se tam doplazili. Ale... Počkej, jde. No, nejde. No nic, já se vám ozvu, až budeme u další hry. OK, takže jsme zůstali 7. OK, takže počkat ještě trošku. Tak. Tak, můžeme hrát. Jo, teď je tady taky pár hráčů, nebude to zase tak hrozný. 30 aspoň jich tady je. Hej! No. Oni či pod nohama, to já nemám rád. Takže matka nejde teď dát, protože se všechno regeneruje. Takže aj trošku se bagne ten led dolů. Jo, přesně toto se stane. No a nebo ještě toto k tomu. Och jo. No. Ještě v busu bych chtěl být, ale... No nic, já myslím, že by to pro dnešek stačilo. Minulou hru jsme si trošku zahráli a tak já se loučím a čau, ne, ještě ne. Napište dolů do komentářů, jakou hru z Robloxu
byste chtěli. Třeba Welcome to Bloxburg a teda a teda a teda. A klidně napište dolů do komentářů, jak jsem říkal. Tak já se s váma loučím a čau.